Milí studenti, dnes se dostáváme k dalšímu tématu a tím je příkon, výkon a účinnost elektrického zařízení. Budeme uvažovat opět náš motor, já tady nakreslím jeho schematickou značku a tentokrát kromě elektrických přívodů nakreslím ještě značku mechanického hřídele. Ten je pro naše úvahy velmi důležitý. Takže beru červenou tušku a tato červená čárkovaná čára nemá význam žádného vodiče, ale tímto způsobem se v elektrotechnice značí mechanické vazby a v našem případě je to vlastně výstupní hřídel toho elektromotoru. Tak, my už víme, že aby ten elektromotor dodával mechanický výkon, čili aby se tento hřídel otáčel, tak musí být napájený. To je celkem jasné. To znamená, sem na tyto vstupní svorky musím připojit zdroj. A tento zdroj budu kreslit opět jinou barvou, například barvou modrou. Tak, budu uvažovat stejnosměrný napájecí zdroj a už víme, že vlastně zdroj dodává do toho motoru výkon U kráte I. Ten výkon dodávaný z modrého zdroje označujeme také jako příkon motoru. To znamená, jsme u dalšího pojmu, tím je příkon a příkon má vlastně význam výkonu dodávaného zdrojem do daného elektrického zařízení. Pokud si tedy vzpomínáte na můj minulý příklad s elektrokolem, tak bych ho měl správně formulovat tak, že výkon baterie, respektive příkon mého motoru, byl 200 W. Příkon budu dále značit obecně P s indexem P. My bychom velmi rádi, aby veškerý tento přijímaný výkon, čili příkon, se přeměnil na mechanický výkon. Nevím, jestli znáte z fyziky vzorec pro mechanický výkon. V případě otáčivého pohybu se bude počítat jako součin točivého momentu a úhlové rychlosti. To je samozřejmě v tuto chvíli nepovinné, to je spíše fyzika, ale pro nás je důležité, že ten červený výkon m kráte omega je vlastně užitečný. To m kráte omega představuje výkon, který pohání to dané zařízení mechanicky. Na tom mém malém výletě mne skutečně tento výkon poháněl při jízdě do kopce. Tak, my bychom samozřejmě rádi, aby příkon a výkon byly pokud možno stejné. To znamená, aby veškerý dodaný výkon, tedy příkon, se přeměnil na ten mechanický výkon P. Ve skutečnosti tomu ale tak není. V každém elektrickém zařízení vždycky určitá část toho výkonu se přeměňuje na neužitečné teplo a tomu neužitečnému teplu, které vzniká v tom daném zařízení, říkáme ztráty. Takže definujeme další dva výkony. Jedním jsou ty zmíněné ztráty, budeme je značit delta P a další je ten náš červený užitečný výkon, který značíme P. Tak. A určitě nás napadne takzvaná bilance výkonu. Není to nic obtížného. Známe zákon zachování energie, a víme, že vlastně elektrická energie se nemůže ztratit, nemůže zmizet ze světa, ale může se jednotlivé formy energie přeměňovat pouze mezi sebou. No a když to převedeme na výkony, tak vlastně přijdeme na velmi jednoduchý vztah, a sice, že příkon je roven součtu toho užitečného výkonu, který tedy dostáváme ve formě té mechanické, nebo který dostáváme tedy ve formě té mechanické energie a těch ztrát, které, jak jsme řekli, jsou pro nás neužitečné. Takže toto je rovnice vyjadřující vlastně bilanci výkonu v libovolném elektrickém zařízení. Samozřejmě musíme doplnit i o jednotky.
No a protože všechny veličiny mají význam výkonu, no tak ve všech případech budeme psát vaty. To znamená, teďko už nerozlišuju barevně, vat, vat a ztráty jsou opět ve vatech. Co nás na elektrických zařízeních zajímá, je vlastně poměr toho užitečného výkonu a příkonu. Čili ptáme se, jakou část toho přijímaného výkonu užitečně přeměníme. A za tímto účelem definujeme veličinu, která se nazývá účinnost, značí se symbolem eta a její definice je velmi jednoduchá. Je to poměr toho užitečného výkonu P, budu značit opět černě už, ku příkonu P s indexem P. No a většinou bývá zvykem tuto účinnost přepočítat na procenta, čili je to skutečně jenom formalismus, vynásobíme 100%, čili vlastně jednou. Všimněte si další velmi důležité věci. Účinnost je bezrozměrná veličina, no, výkon a příkon jsou ve vatech, tudíž vlastně vaty se pokrátí a jak vidíme, účinnost je tedy pouhé číslo. Jinak řečeno, účinnost elektrických zařízení leží mezi nulou a jedničkou. Jednička, čili 100%, je taková teoretická hodnota, kterou bychom rádi dosáhli, ale ve skutečnosti ji nikdy dosáhnout nemůžeme. Ještě můžeme udělat jednu věc, a sice tuto bilanci výkonů znázornit graficky. Dělá se to velmi často v elektrických strojích a říkáme tomu zjednodušeně tok neboli řeka výkonu. Budete to dělat ve vyšších ročnících podrobněji, takže skutečně já budu znázorňovat tuto velmi jednoduchou rovnici, nebudu dál rozebírat jednotlivé typy ztrát. To modré je příkon, to je vlastně výkon dodávaný tím zdrojem, takže ten bude největší a má tuto šířku, čili toto je P s indexem P. Uvnitř toho stroje máme ty neužitečné ztráty, většinou představují tedy teplo, to znamená ztráty delta P, takhle kreslím zpravidla dolů, jako kdyby to byl odpad. Takže tady máme delta P, ztráty. No a všimněte si, že ten výkon, který pokračuje dále, musí být o tuto hodnotu ztrát zmenšený. Tak, doufám, že jsem to nakreslil alespoň trochu přesně. Dál tedy pokračuje ten užitečný mechanický výkon, který značíme indexem P. Ano, šířka této části vlastně odpovídá tomu užitečnému mechanickému výkonu. Všimněte si, že teď jsem vlastně ilustroval graficky tuto rovnici, no a každý vidí skutečně, že ta účinnost musí být menší než 100%, protože výkon je menší než příkon, což ostatně vidíte tady odsud. Ten mechanický výkon je v skutku menší než ten modrý příkon. Tak, toto jsou základní vzorce. My velmi často tyto dvě rovnice spojujeme a účinnost můžeme dopočítat například ze ztrát a výkonu. Podívejte se. V mnoha případech se mechanický výkon určuje obtížně. Například na tom mém elektrokole bych velmi obtížně měřil točivý moment. Moment na hřídeli toho motoru se měří speciálními spojkami, které jsou drahé, možná by byly dražší než to elektrokolo samotné. Tudíž, pokud bych chtěl určit účinnost takového motoru, tak by pro mě bylo velmi nešikovné vycházet například z mechanického výkonu. Mně by se hodilo určit účinnost pomocí příkonu, což je U krát I, to je velmi dobře měřitelná veličina, a ztrát s tím, že ztráty v tom elektromotoru bych určil nějakým podrobnějším teoretickým rozborem, který poznáte ve vyšším ročníku.
Takže podívejme se na další možnosti vyjádření účinnosti. V skutku to není nic těžkého. Do tohoto vzorce můžeme dosadit buď za výkon, nebo za příkon. Takže vzorec zůstává stále stejný, éta se rovná, ale v prvním případě dosazuji za užitečný výkon příkon minus ztráty a dělím to příkonem. Všimněte si, že můžu rozdělit na dva zlomky. Příkon děleno příkon mi dá 1, čili upravuji pouze výraz 1 minus delta P lomeno P. Všimněte si, že tentokrát určuji účinnost ze ztrát a, omlouvám se, tady má být příkon a příkonu elektrického zařízení. Tento vzorec je velmi používaný a jak už jsem naznačil, narazíte na něj po čase při rozboru elektrických strojů. Druhý způsob je velmi podobný, tentokrát ale budeme vyjadřovat elektrický příkon pomocí výkonu a ztrát. Tedy, pokud budu pokračovat, tak vlastně účinnost se rovná poměru užitečného výkonu a příkonu. Užitečný výkon nechám a za příkon dosadím výkon plus ztráty. Tady si všimněte, že už nemůžu nic upravit. V žádném případě bych nemohl vydělit P lomeno P a dát za to jedničku. Rozmyslete si proč. Nanejvýš bych mohl udělat úpravu, která je ale asi zbytečná. Možná znáte z matematiky P plus delta P minus delta P, a dostal bych po této podle mne zbytečné úpravě P plus delta P lomeno P plus delta P je 1 a tady bych odečítal delta P lomeno P plus delta P. Tuto poslední úpravu dávám jako nepovinnou. Považuji to za rozšíření vašich vědomostí s tím, že z obou vzorců nám jasně vyplývá, že účinnost daného zařízení musí být menší než 1, čili 100%. Všimněte si, že zde mám výraz 1 minus delta P lomeno PP, no a protože obě čísla jsou kladná, tak i tento zlomek nabývá kladné hodnoty, to znamená, výsledek musí být menší než 1. No a tady mám zase něco podobného. 1 minus, opět je tady zlomek, delta P lomeno tentokrát P plus delta P, no a vidíte, že je to vlastně ten předchozí případ. Tak, toto by bylo asi k účinnosti elektrických motorů. Elektrické motory jsou typické záležitosti, na kterých se účinnost vysvětluje. Já se vrátím zpátky a nechám tentokrát malý úkol na přemýšlení. Říkal jsem, že elektrický motor může také přejít do režimu generátoru. To by se týkalo té jízdy z kopce. Při jízdě z kopce sem vlastně dodávám mechanický výkon a nabíjím tu baterii. A vaším úkolem bude rozmyslet si, jak by vypadala bilance výkonu v tomto případě. To znamená, jak by v případě elektrického generátoru tekla vlastně tato řeka, z jaké strany na jakou a který z těch výkonů by byl větší. Jestli ten mechanický nebo ten elektrický. Myslím si, že je to docela vhodná otázka na přemýšlení. Mnoho věcí se dá najít i na internetu, v literatuře. Pokud si nevíte rady, zkuste vyhledat například bilanci výkonu asynchronního generátoru. Zřejmě ji nebudete úplně rozumět, k plnému pochopení potřebujete výklad ze 4. ročníku, ale podívejte se, jak bude ten tok výkonu orientovaný a co se kde bude obracet.
Ano, čili v případě motoru zde byl vlastně ten elektrický zdroj a zde byla ta hřídel. A v případě generátoru si zkuste tu bilanci nakreslit sami. Tak. Děkuji vám za pozornost.